nacházejí pouze čtyři pobočky, a to ve Spojených státech, v Tel Avivu, v Izraeli, v Japonsku a nejmladší české centrum zde v Soulu. Oficiálně jsme, nebo České centrum Soul bylo oficiálně založeno v únoru roku 2013 a provoz zahájil 1. květnu roku 2013. To znamená, že minulý měsíc jsme oslavili přesně druhé narození. A i během této krátké doby jsme zorganizovali mnoho úspěšných a myslím si i velmi zajímavých a inspirativních akcí. A to i přesto, že zde pracujeme pouze v 1,5 úvazku, takže jak jistě chápete, naše možnosti jsou do jisté míry omezené. Jde cikom halo, čo ti chceme, k vému boje sokán výkladníku, čom seke dobro, smu tukeli podmonu umělhago jistní. 대부분의 본원들은 유럽에 위치하고 있지만 그 네 개의 본원은 그 미국, 이스라엘 그리고 일본과 한국의 서울 한국에 위치해 있습니다. 그 우리 주한직공문화원은 그 조직체 본원 중에 가장 젊은, 가장 어린 문화원이고 그 지난달에 설립한 지 2년이 되었습니다. Zde už vidíte budovu, ve které sídlí České centrum.